letošní superstar. Budu vás provázet dnešním večerem, takže doufám, že se všichni budeme skvěle bavit, že vy budete skvělý publikum a že budete podporovat všechny ty, co dneska přijdou. A můj dobrý kamarád Leoš Mareš s ním dělal rozhovor v ESU a tento člověk zpívá písničku, která je trošku vulgární a její slova jsou v češtině táhni, táhni. A teď přijde Aleš!
bychom mohli na scénu pozvat nějakou ženu. A bude to americká zpěvačka. Já se přiznám, já jsem se o ní doslechl před 2 lety a přiznám se, že jsem si koupil její CDčko. A ta zpěvačka je velmi, ale velmi krásná. A její jméno je stejné jako v angličtině taková barva. Víte, kdo to je? Jste si jistý? Takže mě nezbývá nic jiného, než na scénu pozvat americkou zpěvačku jménem Pink! First place. Tak, jak se tady bavíte? No, nezdělo to moc přesvědčivě, takže ještě jednou, bavíte se tady? Já si myslím, že jste to nejlepší publikum, který já jsem kdy zažil, protože ještě já jako novopečená superstar toho nemám tolik za sebou. A ještě bych vás poprosil o ten klid, jestli můžu. Tak, dobrá tedy, tak aby jsme trošku ještě to zdrsnili, tak teďka na scénu přijde ještě hezčí ženská. Ženská, která měla na internetu vyhlášený ten nejhezčí zadeček. Je to... Latinsko-americká holka, která nejenže zpívá, ale točí i filmy. A je kudrnatá, je nádherně snědá. A já si myslím, že už to všichni dobře víte. Takže teďka na scénu přijde nebo přiběhne Jennifer!
zpěvák, ale dobře, já vám ještě napovím. Je to chlap, který má dlouhý vlasy, nosí bratku a je hodně svéráznej a jestli ho někdo zná, zpíval ve skupině Monkey Business. Nikdo neví? Dobře, přiblížím. Minulý rok vyšel skvělý film, který se jmenoval Snowboardáci. Takže teď vám přijde zaspívat sice anglický, ale český zpěvák Daniel. Já myslím, že nejsem sám, ale myslím, že všichni tady ty lidičky, od těch nejmenších po ty největší, ti děkujou, že jsi k nám zajel. Danieli, děkujem ti! Ženská, která je nejen krásná, ale i má to hlavně v pořádku a myslím si, že zpívá to, co chce. Je to česká zpěvačka s nádhernýma vlasama, no, s nádherným tělem. A je to vítězka minulý Superstar, takže na scénu přichází Aneta Langerová. Končí se den a vlastně má zem, pak na malou chvíli vrací se zpět můj niterný svět, co osud tvůj sdílí do všech světových stran, do všech koutů, co znám. Cítím, jak moc tvé světlo mě schází. Promít mi krátce, spustím někdy práce, tvá duše se zdá.